Chemický tým před! SG2 za mnou, čtyři lidi! SG2, a slovo Telibora! A do kuchyně! Uvolněte průchod, braňte! SG2, čtyři za mnou! Do kuchyně! SG4! Čtyři třetí do kuchyně! Dvojka za mnou! SG3 stále hlídá! My odemšeli na ústupu! Ošetřit! Ošetřit Libora, připravit! Připravte se k útoku! Dvojka za mnou! Čtyřka za mnou! Dvojka za mnou! Tak! Kosar! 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 Jdeme za mnou! SG Střiku předou! Bata, bata, opatrně! Už můžete vylézt z kuchyně. Pojďte z kuchyně. To tady ten. To tady Tomáš. Ale ty to tady zůstaňte. Pořád proveďte poradu. To je jenom. Teď už jsou.